Minuta s encyklopedií. Kassandra. Dcera trojského krále Priama a jeho manželky Hekaby byla považována za nejchytřejší z jejich potomků a podle Homéra si dokonce co do krásy nezadala se samotnou Afroditou. Do krásné dívky se zamiloval bůh Apollon a v průběhu námluv ji naučil předpovídat budoucnost. Kassandra však jeho lásku neopětovala a nakonec ho odmítla. Ješitný Apollon v uraženosti potrestal Kassandru velmi zlomyslným způsobem. Nesebral jí schopnost předpovídat budoucnost, nikdo však neměl jejím věštbám věřit. Kassandra, která upadala při svých viděních do tranzu, byla považována za duševně nemocnou a její věštby zůstávaly bez povšimnutí. Předpověděla neštěstí, které Troji přinese její bratr Paris, i vtažení trojského koně za brány města. Po skončení trojské války připadla Kassandra jako válečná oběť veliteli řeckých vojsk Agamemnonovi. A stejně jako on byla i zneuznaná věštkyně zavražděna jeho manželkou Klytajmnéstrou. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.